Anu náš, jenž si na nebesích, posvěť se jméno tvé. Buď vůle tvá, jak ne v nebi, oni nebe nemají, tak i na zemi, a chléb náš vezdejší dej nám dnes i zítra, a neuveď nás pokušení, ale zbav nás všeho zlého. Amen. Ve jménu povznesené, Anua i Šeprda svatého. Amen. Dobrá modlitba.